Megatrefa to je hra od Fortuny o jackpot. Aktuálně je 1 milion 150 tisíc korun a budeme typovat výsledky na nadcházející víkend. Aby se vám typovalo lépe, mám tady jedno poradce bývalého rozočího Radka Příhodu. Radku, tak jak dopadne utkání Olomouc-Příbram, podle tebe? 1-0. 1-0 pro Olomouc. Pro Olomouc. Mm, 1-0 teď vyhráli na Bohemce. Zlín Bohemka. 0-1. 0-1, že Bohemka se chytne. Už musí. Už musí. Mladá Boleslav Jablonec. 2-2. Sparta Baník, ostře sledovaná bitva. 2-0. 2-0 pro Spartu. Ano. Hmm. domácí prostředí. Opava Plzeň. 0-1. Takže Plzeň potvrdí i to svoje vítězství nad Sláví. No a Slávy hostí Slovácko, které, pozor, pod Martinem Svědíkem vyhrálo 5 z 6 zápasů. A tady prohraje 3-0. Takže slávie 3-0, jo, tam věříš. Takže tolik typy, Radka, příhody, držíme palce.